Slyším vás, pane prezidente. Tibuch, potřebujeme zachránit svět. Na planetu se řídí Hovnoroid. Jaký Hovnoroid? Syn boží, Jada Jager, na stranici. Na Skryptonu se nyní vše řídí na Zemi. Kolik máme času? Přes chvíli dosral. NASA říká, že asi 2 dny. Je program Avengers připraven? Na tohle Avengers nestačí, ale mám nápad. Zrovna musí volat do piči. Prosím, Josef Lohnický, u Bejru doma. Fury, jedná se o záchranu světa. Já hledám Aleše Bejra, prosím, dejte mi i hned na něj číslo. Hanji, nějaký magor, chci číslo na toho tvýho starýho pavlba. No dobře, tak zkus 1, 2, 3, 4, 5. Tak jste to slyšel. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Volej 1, 2, 3, 4, 5. Ahoj, vítej na naší lince. Měl jsi špatný den? Nebo se můžeš zbáznit radostí? Nebo se jenom nutíš a nechceš být sám? Potom si vybral to nejlepší číslo, protože jestli máš skutečně špatný den, u nás na to zapomeneš. Jestli máš radost, budeme se radovat s tebou a jestli si sám, nebudeš. Vidíš, prostě se dovolal na nejlepší linku u nás. Ale teď si musíš vybrat mezi skvělou párty, dokonalým vyprávěním nebo 100% fungující seznamkou. Až si vybereš, řekni ano. A teď už si vyber. Párty. Jo, jasně, že kalba. Jo, ano. Tak podívejte se, pane volající. Chtěl jste party, máte jí mít. Teď vám ukážu kouzlo, které se jmenuje Bechero Patronum. Takhle dvakrát pohladíte skleničku a vyslovíte zaklínadlo. Bechero Patronum. A následně kapalinu necháte zmizet. A lup tam s ním. Inu, když toto zopakujete 100krát, tak máte velice, ale velice kvalitní zábavu. Podle mě tohle není žádná party. Prostě se jenom ožíráte do sraky. A všichni víme, že v rukávu máte vstřikovat becherovky. Takže to není ani žádný kouzlo. Zavolal jsem si pro party. Tak bych ji rád dostal. Jiří, tady pán není spokojen s naší party. Mohl byste to trochu rozjasnit naší oblíbenou písničkou? Děkuji. Ale samozřejmě, pane prezidenti. Na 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 na. Byl jsem raketák, prima raketák. Na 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 na. Býval jsem raketák. Pokud jde o podíl výdajů na vzdělání na národním důchodu, kleslo Československo na posledních 20 let z 22. na 72. místo na světě. Požádat o vystoupení prezidenta České republiky pana Miloše Zemana. Jak to bylo to číslo? Kdy se mi maminka říkávala starou básničku. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Jasně. Volej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo si tohle má pamatovat? Jus Bejros, u telefonos. Dobrý den, pane Bejre. Už nemáme moc času, tak budu stručný. Musíte i hned aktivovat galaktický program Bejrvengers. Doufám, že jste nejméně pokročilém stádiu. Dobros. I když Bruslos, Námos, Jednomos, Uletělos. Detoxos už bylo moc dlouhos. Trvalos Celejos, Tejdenos, Detoxos. Ulíklos na oběžnos Dráhos. A všichni jsme seos, Málos. Že už se z toho nedostanos. Je potřeba i hned vyslat posádku na oběžnou dráhu. Tam se setká s Hovnoroidem, který je potřeba zničit. Neprodleně vyšlete kapitána Bruslose a jeho posádku nahoru. Up to the sky. Dobros, panos, už vyjížděl za Bruslos a předám mu mos. Všechno z informace, co jste mi zdavos. Děkujos, nashledanos. A tak se Aleš Bejr vydává do basy, bezdomovecké astronautské stanice alkoholiků, aby ho přivítal kapitán Bruce a dostal sdělení o těžké nastalé misi. Nazdar Aleši. Zdarus Bruslos. Ušos nemámos moc sos časos Bruslos. Je potřeba sos i hnedos sasos. Odpálos na Marsos, možnost jenomos, naos, oběžnost dáos. Možnosos, hudosos, stačilos. Možnost nos. Jestos potřebos, odpálos hovnoroidos, terios se blížilos, na oběžnost dráhos kružnos. Sešos jedinos, nadios, našos. Tadios jsem ti přinesos, prostředkos na odpálos sos. Hodně štěstios, Bruslos, čekámos tus na tebos. Aleši, vybral jsi z toho pravýho. Jdu na to. Yeah.